jako my půjdeme potom, jo? To oceníš samozřejmě. A je to bomba, jako to... Jo. To je vás svoje. A víš co, ještě... To je zajímavé, že ji nerozpadne do vody, že je agresivní potom, že jo? Že ta voda zvyšuje agresivitu. Ano, já se necvaknul, jestli po své možnosti. Já jsem se necvaknul, jenom na lodění se nepovedlo. Teda vylodění. Vylodění, no. Páno, nepřehazujeme. Teda, ty si vyskakuješ. Tady někdo pytlačí. Máte rybářské lísky? Nemáte rybářské lísky. Jo? No ale ještě jsi nechytil, protože máš rybářský lístek. Já už jsem chytil. Jo. Ani jeden. Kolik jste dostali zásahu? Nula. Žádný, jo? Dochází vůnice, jo? Američané neposlali. Yes. Ty berďo, ty jsi ostrostřelec. Jsme taci pošulání. Však mi tam běž, jasné. Kubíku, držíš to padlo špatně, musíš ho přechytnout. No, dobře. Tak, Kubo. Jak Honzík, musíš jak Honzík padlovat, Kubo. Co dneska děláte? Všecko. Všecko. Fotky, plácky. Kajinko, prosím, dej tam ruku, uděláme si plácku. Piknik.